Co teď, doktore? Co uděláme? Ano. Šanšítové je nutí si vzpomenout. Já vím. Ty to nevidíš? Já nevidím nic. Uděláme to samé. Otvírám kanál. Ano, Sáro, Joe, slyšíte mě? Klíč! Je skoro hotový! Poslouchejte, obě dvě. Chci, abyste si vzpomněli. Děláme to my. To je ten problém. Ne, ne, chci, abyste si vzpomněli na všechno. Na každý den se mnou, na každýčkou vteřinu. Co to dělá? Vaše vzpomínky jsou silnější než cokoliv na téhle planetě. Mysli na to, Sáro, vzpomeň si, Joe, ale pořádně. Pořádně, dejte tomu předivu všechno, každou planetu. Každou tvář Lotra, každou ztrátu, každý západ slunce, každou vůni, každý strach, každou radost, každého doktora. Ne já. Vzpomínám si. Ne! Předivo paměti přetíží. Vzpomínám si. Potřebujeme ten klíč! Co se to děje? Co se to děje? Původní cíl ztracen. Zařízení je přetížené. Příliš mnoho vzpomínek. Příliš mnoho. Obraťte to. Přiveďte ten klíč zpátky. Honem, vy všichni poraďte jim. Vzpomínej, Sáro Jane. Pamatuješ Mariu a jejího tátu? Všechny dobrodružství. Třeba Gorgony. A hlavně a ten zvěrokruh. A taky Monu Lízu. Všechno. Úplně všechno. Vzpomínej, babi. Všechny země, co jsi viděla. Všechny země světa. Co se děje? Je konec. Pojistky. Nemůžu ven. Jenom klid. Pomůžu vám. Máme problém. Předivo vybuchne a my nemůžeme dovnitř. Co? Nemůžeme uniknout. Potřebuji klíč. Předivo vstupuje do detonační fáze. Ty dveře nejdou otevřít! Vypadlo napájení! Nefunguje! Došla energie! Doktore! Doktore! Nemůžeme ven! Neotevřuje! Nemáš sonický šroubovák? Je uvnitř TARDIS. A my do ní nemůžeme. Přestali jsme myslet na klíč. Ale to bylo chytré. Jen bych chtěla říct, že jsem tě ráda zase viděla. Tolik let jsem čekala. A stálo to za to. Každá vteřina. Vtipné je, že místo tvého pohřbu to bude nakonec náš. Můj pohřeb? Doktore, prosím, postarej se mi o Luka. Ne, poslouchejte, můj pohřeb, chápete? Můj pohřeb! S olověnou rakví! Rychle! Ano! Kolik mají času? Velkému 10 vteřin. No honem! 10. 9. Okamžitá úplná destrukce. 7. 6. Pospíš si, babi! 5. 4. 3. Počkejte na mě! 2. 1.